konečně můžeme vyrazit do starého tábora na cestách, potkat se s Diegem a zabíjet divný ptáky, co dělají zvuky jak slepice. Gothic je dostupný na Nintendo Switch a tohle je za mě úplně obrovská super zpráva, protože to není jenom nějaký jako leda, jaký remake nebo port nebo něco ale je to originální kód, je to ta originální hra, přesně jaký znáte z kompu, která ale běží na Nintendo Switchi. Jenom je malinko zlepšená tak, aby tam prostě běžela dobře, jo, vypadala v pohodě, je tam roztáhlý rozlišení, UI je upravený, ovládání je upravený, aby se to dalo hrát na konzoli a na ovladači a jede to na 60 fps na Full HD rozlišení, pokud to máte v doku. Pokud to máte jenom je v ruce v handheldu, tak vám to jede na 720, což je rozlišení toho switche a taky na 60. A je to super. Já jsem teď s ním strávil nějakou chviličku, jenom abych vám natočil nějaký záběry a tak podobně. hra stojí 799 korun, teď na Switchi, ale když si ještě počkáte pár dní, byla ve slevě i za 670 korun, takže je dost možný, že za pár dní se zase objeví ve slevě a jmenuje se to přesně Gothic Classic. Je to první díl Gotiku, který my všichni milujeme, protože Gothic je prostě dětství. Mně, jo, já si moc dobře pamatuju, jak jsem šel ke kámošovi a on hrál gotika a říkám, co to je za hru a já jsem byl úplně fascinovaný tou hrou pak jsem jí třeba pár měsíců nebo let na to dostal a kámo, strávil jsem v ní desítky hodin. Jo, hrozně super RPGčko, velký, skvělý, atmosféra boží, všechno. Hrálo se prostě divně na kompu. A teď tady máme port na konzole, který samozřejmě obsahuje i češtinu, takže můžete hrát i v českém jazyce s českýma titulkama a je to furt to samý skvělý, ten samý starý gotik, který známe, je to prostě absolutní bomba. THQ nabízí ke koupi i fyzickou kopii, kdybyste náhodou chtěli mít tu hru doma fyzickou. Ale bohužel je dostupná pouze na THQ Webu, takže si ji musíte objednat ze zahraničí. A vypadá to, že ta krabicová verze hry nemá český jazyk, nemá český rozhraní, takže tam nenajdete český titulky. Ale digitální verze češtinu má, takže ji můžete v pohodě hrát s českou lokalizací. Výváři taky k tomuhle vydali skvělý trailer, kde ukazovali, co je tam vlastně za změny. A asi ta největší změna, která tam je, je právě to UI a to, jak ta hra vypadá. Je přizpůsobená tak, aby se hrála 16.9 na Full HD rozlišení. Takže to UI je zvětšený a hra nevypadá tak jako divně, že by byla nějak divně roztáhlá. A celý UI je upravený na to, aby se to dalo hrát na ovladači. Takže celý inventář je předělaný, vypadá mnohem líp než ten originální. Musím říct, že se s ním pracuje fakt dobře. A na té konzoli si zvyknete, zvyknete velmi rychle na to, jak ovládat právě tuhle verzi té hry. Není to vůbec složitý a prakticky se to ovládá jako dost moderních RPGček, takže tohle je za mě určitě obrovský plus. Plus se tam samozřejmě změnilo ovládání, aby to hezky fungovalo na ovladači, takže teď konci jednoduše pravýma trigrama vzadu, ty ve spod, tak si zvolíte levou zbraň, pravou zbraň a pak áčkem sekáte a můžete to ovládat páčkou a máte tam i tlačítko na takový hotbar, kde můžete rychle použít nějaký item, takže si tam nastavíte třeba na šipku nahoru, si nastavíte třeba borůvky a v ten moment ty borůvky sníte a doplníte si životy. A furt tady zůstala ta věc, která mě rozbila na mém streamu, když jsem to streamoval třeba dva roky naspátek, je, že tu hru si musíte sami manuálně saveovat. Nemá to autosave, je to old school RPGčko. Tady žádný autosave neexistují. Jo, Musíš si to savenout sám. Pokud si to nesejvneš a umřeš, začínáš od začátku. Bráško, musíš si to savenout. Doporučuju. Pokud jste mladý a nehráli jste gotika, tak tohle je věc, kterou byste měli vidět, protože jinak to budete kámo fakt litovat. Krabicové hra stojí 30 euro, takže to odpovídá vlastně tomu, kolik ta hra stojí digitálně. Já přemýšlím, bych si ji asi objednal jenom kvůli tomu, abych měl prostě kolekci doma, když jsem si to koupil digitálně, ale asi chci mít krabičku Gothic doma, když je to takováhle ještě jako limitka, která bude dostupná pouze na tom THQ e-shopu. Dole najdete samozřejmě odkaz a co koukám, tak ta fyzická verze vyjde 10. listopadu, ale měla vyjít už v říjnu. Takže to vypadá, že se nějakým způsobem oddálila, protože já, co jsem byl na Gamescomu, tak jsem tam právě Gotika viděl v krabičce. A chtěl jsem si ho tam koupit, ale to bylo jenom jako výstava a bylo tam napsané, že vychází prostě na konci září Switch na tom THQ e-shopu. Ale teď, co koukám na ten e-shop, tak to vychází 10. listopadu. Takže je možný, že se to nějak posunulo, ta fyzická edice. Doufám, že vyjde, protože si ji chci koupit, ale uvidíme. Samozřejmě v té hře je spoustu i novinek nebo jakoby upravených věcí. Když se podíváme přímo na ten oficiální trailer, tak tam nám dali odkaz, co všechno je právě upravený v téhle switchové verzi hry a můžeme vidět, že tady je spoustu AI fixes, takže oprav umělé inteligence hrozně moc. Pak jsou tady nějaký opravy příběhu, takže tady máme i nějaký příběhový backfixy Když si jdeme ještě níž, tak tady máme jaký ostatní opravy. Pak tady máme zlepšení a jako přídavky, co tam přidali navíc, že třeba NPCčka se hýlují, když spí a tak podobně, takže jako vylepšili tu hru ještě k tomu, upravili i nějaký modely v té hře, takže například, že listy stromů nejsou teď jako solidní, Jo, že jsou asi průchozí, nebo nevím, jak přesně si to popsat. Upravili nějaký animace, textury a upravili věci ve světě. Takže fixli prostě spoustu věcí, co v té hře bylo špatných. A v tenhle moment chci v komentáři vidět názor Tejra, protože to je tady kámo profesionál gotiku, co mi řekne na tyhle ty Cus. Protože není to limitovaný na Nintendo Switch. V tom traileru potvrdili, že tenhle ten update, tenhle ten patch, tenhle ten tweak, tahle ta zlepšená verze vyjde i na počítače v blízké budoucnosti, takže to není limitovaný pro Nintendo Switch, ale budete to moc hrát i na kompu. Co je ještě teda jedna věc, na kterou jsem zapomněl na Switchi je, vy můžete využít motion ovládání k tomu, abyste v té hře útočili. Takže reálně můžete hrát Gothic jedničku tím, že takhle sekáte tím Joyconem. To je totální bomba, kámo, to je úplně immerze do té hry. Miluju to, skvělý port, super, jsem hrozně rád. Co jsem ale koukal na komentáře, už ho tady teda nevidím. Já se ještě podívám, jestli to nebylo u toho jiného videa. Jsem, že někde jsem nějaký trailer viděl a někdo tam psal velmi důležitou věc, kterou vám chci říct. No někdo tam psal, že tam je, nějaký, že tam je nějaká chyba kvůli tomu právě, jak upravili... Jo, tady už to vidím. Že tam je nějaká chyba kvůli tomu, jak upravili to UI a to ovládání na právě ovladači a pre je tam jako docela game breaking chyba, že černý goblini se nehejbou, NPCčka se nikdy neukážou a že není... Že, že je prostě nemožný vzít Korkalomov uh, recept kvůli tomu, jak právě nově fungují čestky v této hře nebo v této verzi. A týká se to přímo jako kradení. Potom dialogu na NPC se nějak přiblíží v obrazovka a prostě bagne se to, nemůžeš vylézt po žebříku a ta hra si začne dělat jako co chce. Občas tam jako je rozbité nějak soundtrack a tak podobně. Takže jako je tam asi nějaká chyba, která může rozbít tu hru. Lidi tady píšou uh, typ, že když tam na ten bug nebo s touhle chybou se setká, tak prej máte použít nějaký magic na uspání toho týpka a potom to prej jako funguje, je to pro jaký jako zatím řešení, ale uvidíme, jestli tohle je bug, který se jako objevil někomu, anebo to je věc, která je fakt průser, ale hele, uvidíme, asi. Já, já jsem se tam zatím s žádnou chybou nesetkal, všechno jde úplně krásně, 60 fps, full HD a vypadá to hezky. Je to prostě úplně ta stejná hra, já jsem hrozně rád, že to je ten originální kód, takže jestli jste zvyklí na nějaký bug, který nebyl opravený, tak ho sakra můžete čekat i v téhle verzi. Je to přesně ta klasická verze, kterou máme rádi, jenom asi malinko vylepšená. A na ovladači se to fakt hraje dobře. Až jsem byl jako překvapený, jak hezky se to hraje na gamepadu, z toho jsem měl největší strach, protože jestli si pamatujete ty jedničku, tak tam prostě souboje jsou pomocí šipek a je to fakt pejný, že, ta hra nepotřebuje myš na to, abyste ji hráli a hrajete to vlastně jenom na klávesnici, vůbec nepotřebujete myš. A v dnešní době jsem s tím měl trošku problém bojovat, když jsem byl malý, tak mi to nějak nevadilo, ale prostě dneska, když si vykneš na jiné hry, tak je to fakt pain potom, ale dá se na to zvyknout. Tak tady na gamepadu je to úplně top a je to super. A samozřejmě všechny tlačítka jsou přemapované na ten switch, takže vidíte, co tam je a v nastavení té hry máte i obrázek toho, co jaký tlačítko dělá, takže přesně vidíte ten ovladač, což je hrozně divný v takhle staré hře, která vypadá úplně stejně, jak dřív vidět moderní prostě ovladač na Nintendo Switch, je to hrozně divný, ale máte tam popis všech tlačítek, co jaký tlačítko dělá a tak podobně. Jsou upraveny nějaký mapy nějakým způsobem, ten inventář je upravený, font, který tam je v těch rozhovorech by měl být co nejblíž podobný tomu originálu, ale asi je taky zlepšený, že jako tohle je za mě absolutně super port. Ta cena 800 korun, hele, vůbec mi to nevadí. Jako vůbec. Já s tím prostě zrovna u Gotika s tím fakt nemám problém. To je prostě hra, která kdyby ten remake vyšel, tak si ho koupím klidně i za dvojku. Úplně v pohodě, protože to je prostě moje dětství, kámo. A Gotik jednička je jedna z těch nejlepších RPG her, co kdy vyšla. Takže napište mi video videokomentáři, co si tady o tom myslíte, jestli už jste to na Nintendo Switch hráli, jestli už náhodou to není ani dostupný třeba na komp. Já myslím, že by to ještě nemělo být dostupný na počítači, ale brzo by se to mělo objevit i na Steamu, takže si budete moc tu zlepšenou verzi zahrát i vy, mínus to, že tam nebudete mít motion ovládání, abyste mohli sekat joy -conom. a to na komp verzi nebude, ale jinak by tam mělo být dostupný úplně všechno. Takže dole najdete odkaz, kde se můžete podívat na přímo ten web, kde si to koupit, nebo přímo na ten trailer, takže se podívejte a tejre ty mi dej vědět, co si o tom myslíš, protože tvůj názor mě tady u toho zajímá. Děkuji. My se uvidíme u dalšího, který bude snad co nejdřív. Díky moc za podporu na Hero, Hero. najdete další exkluzivní video, kde se bavíme o zmínkách mimozemšťanech v historii lidstva. S nějak takhle bych to popsal, že se podívejte dole, taky máte odkaz na moje hero hero. Uvidíme se příště, čekni G2, když si koupíš velmi peníze a zatím čego.